Dobrý den, jmenuji se Timur Baratov a jsem analytik BH Securities. Dnes se spolu podíváme na to, jak moc jsou americké akciové indexy nadceněné nebo naopak nedoceněné. K tomu použijeme dva významné indikátory. Prvním je Shillerův poměr price to earnings a druhým je equity risk premium, neboli riziková prémie akcí. Shillerův poměr PE, price to earnings, neboli poměr kapitalizace indexu k ziskům, také známý jako CAPE, je cyklicky upravený poměr PE, který se obvykle používá pro index S&P 500. Zjednodušeně řečeno se jedná o poměr zohledňující desetiletý průměr zisku, upravený o inflaci. Je to jeden z nástrojů, který se používá pro určení toho, jak moc jsou akciové trhy historicky nadhodnocené nebo naopak podhodnocené. Vkreslil jsem tam červené svislé čáry, abych poukázal na cykly, kterými si akciové trhy opakovaně procházejí. Tyto cykly obvykle trvají kolem 30 let a je docela úžasné, jak délka těchto cyklů je velmi konzistentní. V současné době jsme na 14 letech od počátku cyklu, což je zhruba polovina, a máme před sebou dalších asi 15 let, abychom tento současný cyklus dokončili. Povšimněte si, že první část cyklu se obvykle vyznačuje inflací Shillerova poměru, což znamená, že jde o období prudkého růstu akciových trhů. Druhá polovina cyklu je bohužel obvykle deflační a vede k poklesu akciových trhů nebo k jejich velmi pomalému, ale kolísavému růstu. V této druhé polovině taky často dochází ke krachům akciových trhů. Nyní nevíme, zda jsme aktuálně za vrcholem tohoto cyklu, kdy Shillerův poměr byl v listopadu 2021 na úrovni 39 bodů, nebo zda máme ještě prostor pro to jít nahoru. Z historického hlediska však lze říct, že poměr je poměrně vysoko, což naznačuje, že akcie nejsou levné. A zde jsem zakreslil oranžové křivky, abych znázornil krásnou cykličnost akciových trhů v dlouhodobém horizontu. A vypadá to, že v současné době jsme na vrcholu, nebo že se k němu v příštích několika letech přiblížíme. V tomto grafu jsem uvnitř těchto větších cyklů nakreslil svislé zelené čáry. Tyto čáry nám ukazují vrcholy cyklu a jak dlouho trvalo od jeho počátku, než jsme tohoto bodu dosáhli. Takže v prvním cyklu trvajícím od roku 1920 do roku 1950 bylo vrcholu dosaženo v roce 1930, kdy také začala velká hospodářská krize, po níž následoval náhlý krach na burze. Další cyklus dosáhl svého vrcholu po 16 letech od začátku, a to v roce 1965. Internetová horečka nastala 18 let od začátku a náš současný cyklus již hypoteticky mohl dosáhnout svého vrcholu v listopadu 2021, což by bylo 12 let od začátku cyklu. Co je zajímavější, jsou ale výnosy, které index S&P 500 realizoval v daných obdobích. A pod těmito výnosy najdete v závorci výnosy očištěné o inflaci. Takže například, od vrcholu roku 1930 do dna roku 1950 akciové trhy klesly o 55%. A po očištění o inflaci investoři ztratili téměř 70% své počáteční investice. To bylo pro akcie nejhorší období v historii. Mnoho investorů ovšem pochopitelně nenakupovalo na vrcholu roku 1929, takže jejich výnos byl podstatně lepší než tento. Nyní se podíváme více dopředu. Další cyklus začal v roce 1950 a dosažení jeho vrcholu trvalo 16 let. Během níž akciové trhy navrátily 553%, což je více než šestinásobek počáteční investice, a po očištění o inflaci to byl nárost o 400%, což je stále pozoruhodné. Při poklesu od vrcholu v roce 1965 do roku 1980 by vám akciové trhy navrátily pouze 30%. Ale po očištění o inflaci zjistíme, že ve skutečnosti se jednalo o 55% ztrátu. Toto období 70. let je často srovnáváno s dneškem, kdy došlo ke třem obrovským vlnám velmi vysoké inflace. Takže i když akciové trhy poněkud vzrostly, navzdory kladným výnosům investoři ztratili více než polovinu hodnoty svých peněz od lokálních maxim. Nejlepším obdobím pro investování byl cyklus internetové horečky, kdy od roku 1980 do roku 2000 dosáhly akciové trhy svého vrcholu a navrátily neuvěřitelný výnos 1130%. Po očištění o inflaci je sice výnos podstatně nižší, tedy 572%, ale pořád to bylo nejlepší období pro akcionáře. Poté, co tato bublina začala pomalu splaskávat, započala druhá polovina cyklu,
kdy trhy ztratily 50% ze svého píku a 61% po očištění o inflaci. A konečně se dostáváme k našemu současnému cyklu, který začal v roce 2009 a od tohoto okamžiku až do našeho hypotetického vrcholu v listopadu 2021 akciové trhy navrátily 545%, respektive 411% po očištění o inflaci, tedy obdobně jako v roce 1950 až 1965. Co mě udivuje, je nejen konzistence délky cyklu, který trvá přibližně 30 let, ale také ztrát a výnosů během těchto cyklů. V růstovém období cyklu investoři mohli zrealizovat návratnost očištěnou o inflaci 400% a více za dobu jednoho nebo dvou desetiletí. Ve druhé části cyklu, kdy docházelo k deflaci cen aktiv, docházelo ke ztrátám v průměru o 60% od píku. Rozptyl těchto hodnot je překvapivě nízký, ale je také třeba poznamenat, že se jedná o velmi omezené množství dat a statistický význam jakýchkoliv závěrů je tak nízký. Pokud by to byla pravda a rok 2021 skutečně byl vrcholem tohoto cyklu, pravděpodobně investory čeká ztracená dekáda, zejména pro ty, kteří investovali na nebo blízko vrcholu. V budoucnu vytvořím video o tom, kam bylo historicky vhodné v těchto obdobích takzvaných ztracených dekád investovat. Pokud toto nechcete přijít, prosím přihlašte se k odběru kanálu BH Securities. A zde na tomto grafu jsem vypočítal nejnovější výkonnost indexu S&P 500, což můžete vidět úplně napravo. Investor by k dnešnímu dni ztratil 5,5% své investice od vrcholu v listopadu 2021 a 15% po očištění o inflaci, takže investoři jsou již teď ve větší ztrátě, než by se mohlo na první pohled zdát. Schillerův poměr nám tedy ukazuje, že se akciové trhy pohybují v cyklech a že není radno nakupovat na jeho vrcholu nebo v jeho blízkosti. Počátkem 80. let se celá křivka posunula k vyšším hodnotám, což bylo způsobeno politikou klesajících a nakonec i nulových úrokových sazeb. Pokud jsou úrokové sazby nízké, hotovost a dluhopisy se stávají méně atraktivními a investorům nezbývá mnoho, než investovat do rizikových aktiv, jako jsou akcie. To znamená vyšší poptávku a příliv hotovosti na tento trh, což v agregátu zvyšuje valuaci akciových titulů. Jedni z nejvíce informovaných lidí na světě si dnes myslí, že strukturálně vyšší inflace tu zůstane ještě nějakou dobu, a to v důsledku deglobalizace, válečných konfliktů, vysokých fiskálních výdajů, populismu a tak dále. Pokud je to pravda, pak budou muset být úrokové sazby trvale vyšší, což by teoreticky mělo stlačit ocenění blíže k historickému průměru Schillerova poměru kolem 17 bodů. V současné době poměr sedí na 31 bodech, tedy výrazně výše než historický průměr, a zatím výrazněji neklesá, protože trhy v současné době znovu prožívají prostředí nulových úroků a stále nevěří, že by to mohlo být pryč. Nevím, co z toho bude, ale pokud úrokové sazby skutečně znovu klesnou na nulu a zůstanou tam, myslím si, že trhy v tomto cyklu ještě nedosáhly svého vrcholu. Pokud budou sazby příštích letech trvale vyšší, pak by rok 2021 mohl být skutečně již vrcholem tohoto cyklu. Na ocenění akciového trhu se lze dívat i jinou optikou, a to výpočtem výnosů ze zisků a rizikové prémie akcí. K tomu budeme potřebovat poměr PE indexu S&P 500, na rozdíl od Schillerova PE, který bere v úvahu desetileté průměrné zisky, tento přístup bere v úvahu buď minulé zisky, nebo forwardové zisky, které analytici v současnosti očekávají, že se realizují v příštích 12 měsících. Při pohledu na tento graf doktora Eda Jardeniho můžete vidět forwardové poměry price to earnings pro S&P 500, S&P 400 mid cap, S&P 600 small cap a velkolepou sedmičku, nebo v tomto případě osmičku. Těchto 7 až 8 amerických obrů pohánělo v podstatě veškerý růst akciových trhů během letošního roku. Pokud bychom je vyloučili, index S&P 493 by byl nyní na stejné úrovni nebo dokonce mírně v záporu oproti počátku roku. Jejich ocenění se samozřejmě vymyká normálu, když jejich forwardový poměr PE je nyní 28. Radím obezřetnost okolo těchto titulů, které zvedly celý trh nahoru, neboť v případě vážnějšího ekonomického poklesu to budou pravděpodobně stejné akcie, jež potáhnou trhy zpět dolů. Ale vraťme se nyní zpět k indexu. S&P 500 má forwardový PE 18,6. Není to extrémní, ale historicky se stále jedná o vysoké číslo.
Středně velké společnosti neboli S&P 400 Midcap mají forwardové PE 13,4, což je mnohem rozumnější ocenění, které je ve skutečnosti pod průměrem posledních dvou desetiletí. Takže teď víme toto. Historicky vzato se zdá, že index S&P 500 je nyní poměrně drahý. A ještě dražší jsou ty největší firmy. Menší, středně velké a malé společnosti naopak nabízejí historicky lepší ocenění. Možná by však bylo užitečné vztáhnout tyto poměry k současnému makroprostředí. V této malé tabulce jsem použil poměry PE k výpočtu výnosnosti dané skupiny akcí, což vám řekne, jaký výnos můžete zhruba očekávat. Provede se to prostě tak, že se vezme reciproká hodnota poměru PE. Ziskový výnos je třeba porovnat s výnosy amerických státních dluhopisů, protože ty ze všeho nejvíce představují náklady obětované příležitosti při investování do akcí. A konečně riziková prémie akcí se vypočítá prostým odečtením výnosu státních dluhopisů od výnosů ze zisku. Výsledné hodnoty jsou, pro obyčejný index S&P 500 máme rizikovou prémii pouze 1%. Zjednodušeně řečeno to znamená, že jste odměněni jen o 1% více, když podstupujete riziko investice do akcí místo bezrizikových státních dluhopisů. Mediánová riziková prémie, která je na řádku níže, nám ukazuje 1,8%, což je o něco lepší valuace a souvisí to s tím, že menší firmy v indexu jsou lépe oceněny. S&P 400 Midcap má rizikovou prémii ve výši 3%, což je blíže historickým normám, ale stále to není nic, z čeho bychom měli být nadšení. Při pohledu na největší firmy máme zápornou rizikovou prémii, což znamená, že se v podstatě očekává, že investováním do těchto akcí místo do dluhopisů o peníze v budoucnu přijdete. Historicky by investor měl vyžadovat 4 až 6% rizikovou prémii, aby se investice do akcí vyplatila. Takže i relativně levné středně velké podniky z indexu S&P 500 vlastně nejsou tak levné, pokud na trhu vynáší bezrizikové dluhopisy 4,5%. A na závěr zde je historický graf rizikové prémie akcí očištěné o inflaci. Nakreslil jsem dvě trendové hrany, které trhy po dlouhou dobu sledovaly. Tyto dvě hrany ukazují, že rizikové prémie se obvykle nacházejí nad úrovní 4%. Byly případy, kdy klesly pod tuto hranici, a to obvykle v době, kdy se vytvářely akciové bubliny. Souhrnně tato analýza ukazuje, že akciové trhy se nezdají být nyní levné. Některé nuance by mohly naznačovat, že jsou ve skutečnosti předražené. Ale to převážně závisí na tom, jak dlouho budou úrokové sazby vyšší. Pokud bude inflace strukturálně vyšší, může se stát, že se sazby budou muset pohybovat nad úrovní 0%. V tomto scénáře akcie jsou pravděpodobně oceněny příliš optimisticky. Pokud však nastane opačný scénář, pak mohou být akcie nyní oceněny správně. Investoři se dívají do budoucnosti a v současné době se skutečně zdá, že většina z nich věří v lepší závěry a akcie jsou podle tohoto scénáře také oceněny. Děkuji vám za zhlédnutí a budu se těšit do dalšího dílu BHS Insights.